Jako první měli možnost si zrekonstruované prostory bývalé žamberské textilní továrny von Willer prohlédnout pozvaní hosté. Celý projekt se realizoval během posledních 14 let. Se nám podařilo teďka dokončit expozice zejména zaměřené na textil, takže máme tady vlastně tkalcovnu a přádelnu. Ve tkalcovně dokonce jsou připraveny nějaké ukázky historické techniky a podařilo se dokončit 4 strojovny stacionárních motorů. Tady se mohou lidé svést s parním vlakem, ale industriálním, to znamená s menší lokomotivou, s menšími vozy. Na druhou stranu mohou vidět i celou řadu různých přístrojů, poháněných hřídelí. Další den už krásu strojů mohla obdivovat i veřejnost. Zatímco doposud bylo muzeum přístupné pouze během dnů otevřených dveří nebo po předchozí telefonické domluvě, nově do něho mohou návštěvníci zavítat v pravidelnou otevírací dobu. Rekonstrukce byla financována z programu Interreg 5A v rámci Česko-polské příhraniční spolupráce a celkové dofinancování vlastně u našeho partnera, my jsme byli hlavní partner, se pohybovalo kolem 30 milionů korun. Partnery projektu jsou Polská nadace na ochranu průmyslového dědictví Slezska a město Žamberk. Jako žamberáci si toho samozřejmě moc vážíme, protože většina z nás si pamatuje, jak ten objekt tady vypadal takřka před dekádou. Velkým podporovatelem muzea je i Pardubický kraj. Jsme podpořili několik dílčích rekonstrukcí a obnov a zároveň také rekonstrukce a restaurování historických vozů, které jsou nasazovány právě na Králický sněžník. Takže těch aktivit je velmi mnoho. Příznivci historických parních strojů by si do svých letošních kalendářů měli zapsat datum 7. října. Tuto sobotu v Dolní Lipce proběhnou oslavy 150 let od zahájení provozu na moravské pohraniční dráze. Přímo na místě se sjedou ze 4 směrů 4 parní lokomotivy, a to ve spolupráci s Českými drahami, Muzeem starých strojů a technologií. Těšit se můžete na lokomotivu Němku. Pojede z Pardubic přes Hradec Králové, Týniště nad Orlicí do Dolní Lipky a druhá menší lokomotiva Ventilovka, tak ta se vydá na zavřenou a neprovozovanou trať až do Štítu. Z České Třebové přes Ústí nad Orlicí až do Dolní Lipky návštěvníky poveze velký bejček. Rosnička sveze cestující z Olomouce přes Zábřeh na Moravě a Šumperk. Další lokomotivy, tentokrát už statické, na vás budou čekat přímo v Dolní Lipce, kde bude rovněž připraven bohatý doprovodný program.